怎么接耶？OK, leží. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Holy a vítám vás u nového dílu. Takže vzhledem k tomu, co se stalo minulý díl, tak bych rád udělal vlastně druhou vrstvu těch spajků a uvidíme, jestli to bude pomáhat. Já doufám, že jo, medvěd se teda někam odstěhoval. Zároveň nám se tady vlastně naskytl další problém s tím T-Rexem, protože ta brána, kterou jsem tady měl, tak byla moc malá, takže teď tady nemáme žádnou bránu, což je jako takový, no, řekněme, neideální. A na bránu další potřebujeme polymer, na což potřebujeme chytin, respektive cementovou pastu. To by asi neměl být zase takový problém sehnat, ale potřebujeme farmit nějaký ty zvířátka. Tam je ideálně asi mravence na chytin, ale mám z toho trochu strach, vzhledem k tomu, že se tady potuloval ten medvěd, takže bych rád udělal nejdřív ty spajky. Takhle radši níž, jakože druhou vrstvou prostě, aby se vůbec nemohli dostávat nahoru. A zabilo je to, když tak hned tady už dole. Ale tak na to, že jsem použil půlku toho, co jsem nakraftil, tak jsem toho vyrobil docela dost, koukám. Je polovinu zdi, takže bychom mohli mít, no, z velké části toho hotový, minimálně tady tu část, z který na nás většinou útočili, tak bychom ti mohli mít pošéfenou. Já to samozřejmě chci dát úplně do kolečka, ale aspoň část máme hotovou. No, teda tamhle ten drak mě trošku znervozňuje, jako myslím si, že se sem docela přibližuje, což teda není vůbec jako sranda. Tak se mi podařilo opevnit zhruba polovinu. Což si myslím, že by mohlo být docela slušný a to by mohlo snad stačit. Chtěl jsem farmit tamhle to hnízdo, ale jak vidím, tak je tam zase další opice v klobouku. Takže tamhle to hnízdo nechám na pokoji. Vememe si na cestu našeho dinoše a zkusíme sehnat další hnízdo s mravencema, u kterého nebude ideálně opice. No a zkusím na to použít tady T-Rexa. Konec konců, když máme masožravce, tak proč ho nepoužívat? Zároveň bych potřeboval nafarmit nějaký maso. No a když po cestě potkáme něco, co bychom mohli ochočit, tak by to bylo super, protože nafarmil jsem docela dost surovin, neměl by být úplně problém uspat relativně cokoliv. A zároveň byste mi mohli poradit, jestli existuje nějaký lepší farmer bobulí, než je náš Strike. Protože ten je sice super, ale trvá to s ním docela dlouho, on není zas tak rychlej. Takže bych rád pořídil třeba ještě něco jiného. Hej, to je malý drak? Ne, to není malý drak. Ale vypadá tak. Dáme si něco? To je lenochod. Fialovej. Do toho se mi nechce, teda jako do fialového lenochoda. My si to vyjasně dáme ty dva. Jako to je randál železa, no, já bych tady mohl vzít nějaký to železo. No, jenomže on jde za mnou. Nebo na toho kraba? No, doufám, že jde na toho kraba, ne na mě. To jsem se dobře trefil. Já to nejde zase chytit. Nebo ne minimálně takhle. Co se tady s tím trápím, když já ho můžu... Jako tady ta krabí šílenost mě úplně fascinuje, jako. Pokud se to tady nemá sekat, ne? Když se tady spawne takových krabů, tak to je jako šílený. Tak tyhle ty jsou fakt divný. No fuj, to je hnusný. To je něco mezi pavoukem a ještěrkou. Tamhle si drak. Nebo je to drak? Je to nějaký démon? OK, leží. Je to level 3. 1590 životů jenom. Potřeba si šel dolů. To mě uspal? Jsi teď za level? Jsi level 3, no to je ještě horší. Tamhle si reálně je drak. To je prostě real deal už. Ani ťuk. Jsme blíž. Tak ten rozpoutal dobrý peklo. Víte, jak se pohrdal tím pterodaktylem? Teď by se mi nějaký hodil. Tady mi ho někdo přistavil akorát. Tak to jsem si myslel, že nám ten T-Rex vydrží díl teda, ale že mu ten drak takhle naloží, to jsem fakt vůbec nečekal. To tady ten kovový je taky cool, ale... Jak ten se chytá. Aha.
Aha, něco na ně potřebuju. Dobrý vědět. Jo, ten drak mě tamhle šikanuje mrtvolu, tak to je super. Hej. Co se to tam děje? Hej, ale tohle to, jak se bugujou ty noši, tak to je extrém, jako. No je bugle určitě, že jo, co by tam dělal jinýho? Já evidentně jsem schopný doběhnout pěšky, úplně v klidu. Já nevím, co se tam děje, ale jako ve finále, jestli tam se s někým fajtí, tak jako mám nejlepší příležitost. OK, jdu pryč. Ať se tady děje, nevím co, koliv, ale nepůjdu to... Odmítám to zkoumat, protože to je extrém. Ten drak tam střílí sám sobě pod nohy prostě. Nejeblej. Co to je? Co nějaký... Nějaký svítící pták? No to není Argentavis. Vypadá to trochu jako Fénix, takže nebudu k tomu vůbec... A vedle toho je svítící Argentavis. A ten spí? Nebo? A honem pryč. Co se to tady děje? Ty lítej zase šípy pro změnu vzduchem. Oh, tohle. Mm-hmm. No tak jako nejsem blázen, že jo? To jako už teď vidím, že to nemůže dobře dopadnout. Hej, tak... To nevymyslíš. Tak... za tohle bych měl dostat Nobelovku. Viděli jste, jak jsem ho trefil? To normálně nezopakuješ. Že wow. Jako si jsem tohohle týpka vůbec nechtěl. Ale jako, teď jsem normálně na sebe pyšnej. Jak se mi tohle povedlo, protože tohle je lucky jako blázen. Takže máme sice kult dinoše, na kterýho, ale potřebujeme vyrobit tohle. A já vůbec nevím, kde se vybere jako titanium a tungsten. Vypadá trošku jako kočka Šklíba z Alinky z Říši divů, nebo mám moc, že se Šklíba nemenovala, no to je jedno, ale vypadá jako z Alinky z Říši divů. Tohle budeme řešit asi až v těch dalších dílech, to sedlo na něj, protože nevím, jak bych ho teďka udělal. Takže pokud se vám tenhle ten díl líbil, určitě zanechte like, popřípadě odběr, no a brzy na viděnou u dalšího dílu. Jo, abych nezapomněl, můžete pro ně vymyslet samozřejmě jméno.